Tak lidi, zdravím u dalšího dílu na hru Assassin's Creed Origins. No a v dnešní části můžeme jít rovnou na další vedlejší questy, ale ještě předtím bych se chtěl mrknout tadyhle obchodníkovi s tím, že on by tadyhle měl mít pro nás nějaký vylepšení. No a vzhledem k tomu, že já tady tyhle ty drachmy stejně nějak extra nevyužívám, tak bychom si mohli koupit tadyhle vylepšení za 4000. Tady tohle zlatýho meče, jelikož tadyhle vlastně ta zlatá rarita by měla být, myslím si, že největší a máme tady ranivost kritickým zásahem, četnost kritického zásahu a zdraví při zabití, takže jenom tolik k tomu a to nám hodí jenom takhle, jo, jasný, na tu další úroveň a jinak si to bude muset upgradeovat dál. Nebo ne? Ne, počkat, jo, já už jsem si to upgradenul a teďka tady máme jenom z levelu 1 nějakou zbraň, kterou si můžeme hodit taky na tu, ale my už vesměs máme teďka pořízeno to, co jsme chtěli. Hodil jsem se tady naspět Bajekův oblek, ten starý, abychom, no, prostě jednoduše zase měli něco trošičku jinčího, než bylo v předchozích částech a my si teďka můžeme rovnou otevřít mapu a podíváme se, co tady máme za vedlejší questy. Máme tady filozofem proky své vůli. Není jich tu už moc, co jsem se díval, takže alespoň tak, alespoň toho nebude tolik. A máme tu vedlejší úkol Pštros, který jsme se ještě, který jsem prostě jednoduše ještě neudělal. Takže na ten bychom se mohli mrknout a tadyhle je další quest. Takže já si myslím, že rovnou začneme tadyhle filozofem proky svý vůli, protože tadyhle je ještě jeden symposiate, takže mrkneme nejdříve asi na tady tenhle ten, no a jo, ještě něco jsem chtěl říct, no pokud se vám zdá, že můj hlas je trošičku jiný než v předchozích epizodách, tak to bude pravděpodobně tím, že mě teďka pár dní bolelo v krku a do toho jsem teďka dostal ještě rýmu, takže to není úplně ideální, ale co se dá dělat, snad to teda půjde, snad to teda nebude tak katastrofální, ale kdybyste tam samozřejmě pocítili nějaký rozdíl, tak jenom ať víte, kvůli čemu to je. No a jdeme teda na věc. Tak, fajn, možná se ten hlas bude zdát občas trošičku tlumený v některých částech. Ale snad by to teda nemělo být tak strašný, jak říkám. Tak jo, jsme teda téměř na místě. Magi, thank the gods. I have not seen one of your kind in many moons. What troubles you, little mother? My son, Defibi. The boy is mad, always running off. He wishes to be some sort of thinker, set take him. He has taken to searching for a cave near the beach. He should have been back by now. If he is lost, I will find him. Thank you, Magi. Tak, fajn, tohle si rovnou teda označíme a já jsem ještě, jak jsem se díval tadyhle na úkoly, tak tady bychom měli mít, ne, krokodýlí ty, ne, Bajkův slib to taky není, tajemství prvních pyramid za 4000 zkušeností, tož se mi zdá jakože docela dost na to, že máme tadyhle jako, no, máme tady 800, nebo respektive 8900 zkušeností, které musíme nazbírat pro to, aby jsme přešli z levelu 24 na 25, ale i tak si myslím, že 4000 zkušeností je docela dost. Každopádně my se teďka přesuneme, nebo respektive budeme soustředit na tady tenhle ten úkol. Takže tam rovnou zaběhneme. Opět jsme se teda přesunuli trošičku jinam z té, respektive v minulý epizodě jsme byli v té pyramidové oblasti, ve které teďka nejsme, ale možná se tam ještě podíváme, no respektive určitě se tam podíváme, ale nevím jestli zrovna v této epizodě. Takže to ještě uvidíme a já jsem se tady jako šel zaplavat nebo kruci, já jsem to měl radši vzít tadyhle někde po břehu pomocí velblouda či něco, ale no, co už, tak už to teda doběhneme. Tak jo, tadyhle jsou nějaký mini trhy nebo co? No, nejsem si plně jistý, každopádně jsme téměř zde. Tak a je to tady, tadyhle je teda
oblast vyšetřování. No dobře, tadyhle máme teda první stopu. Tak jo, roztrhané a možná i trochu od krve. Co tady máme dál, ha? Ještě tady něco bude kolem týhletý vody. Jo, tadyhle ve vodě, dívejte se na to, jak je to tu. O, kruci. No. His wounds bled out in the water. He must have swum away. Tadyhle je to teda hodně drsný, tak fajn, ale kde sakra plaval, ha? Že by plaval někde tadyhle? To se mi nějak nezdá, hele. Mrkneme pod vodu, jestli náhodou, jestli teda můžeme pod vodu vůbec. Ne, my ani nemůžeme pod vodu. No, to by mě zajímalo, jo, tadyhle je další stopa, tadyhle se někde vyplazil, dívejte se na to. Tyhle ty krvavý stopy vedou z té vody. Kruci. No dobře, a teďka to jde tadyhle k tomu majáku, fajn. Tamhle je další stopa. The blood trail leads to this door. I must prepare myself. The Phoebe, your mother sent me to find you. Well, that's good. I would have hurt you otherwise. With my mind. I doubt it, little man. Okay. Please help me up. Whoa. Feeling a bit dizzy. I think I lost a lot of blood. Then it is time we get you back to your mother. She will be cross. Ah, fine. Lead on. I have enough strength to leave. Sakra, prej, pomož mi vstát a prostě vystřelí jako raketa. No pěkně. Tak, fajn. Doprovodíme ho teda do bezpečí, uvidíme, ale zajímalo by mě, na co narazil, sakra, že ho to tak zřídilo, ha? Řekne nám to nebo ne? No, to asi brzo zjistíme. Počas tady tohle sprintování. What kind of story would you tell, Tefibi? I know. A fable. Want to put... There! Get him! He robbed us! Ah, vida. Defend my free will, warrior. Tadyhle už jsou nezvaní hosté, tak fajn, tebe si podám takhle. Dívejte se na to, oni vůbec nic netuší. Já je tadyhle můžu takhle krásně likvidovat. Wow, akorát tenhle ten už teda tuší, jasný. Tady už to bude o něco těžší, tak jo, hele kámo. Neskoušej nic na mě, ale no tak. No jo, říkal si za to sám, hele. Tak je tohle zase poslali k zemi, no parádička. Dívejte se na to. Ten je totálně skrvavený, jo, ještě tadyhle je někdo. No vida. Tak jo, nějaký zkušenosti k dobru, to se vždycky hodí. A jsou tu ještě nebo ne? Phoebe, did you leave anything else out of your adventure? Say a crate of drachmas. You wound me, Magi. I am in search of knowledge, and a drachma or two, but never in theft. It looks like there are no others coming, Tefibi. Return to your mother, and your studies. Come and see me any time in Alexandria, Magi. I will be a great philosopher. Just you wait. I look forward to it, Tefibi. Tak jo, no skvělý, 1500 zkušeností, excelentní a můžeme jít rovnou na další vedlejšák. Já se tady mrknu, já bych rovnou asi zašel tadyhle, že jo, vzhledem k tomu, že je to blízko. Já se tady rovnou ještě přesunu, abych tam nemusel dobíhat. A rovnou vezmeme ten úkol v Alexandrii, ještě tady tenhle ten druhej. Tak jo, a my máme ještě tady tenhle ten meč upgradenutej, že jo, takže dává to poškození. Ještě něco jsem sakra chtěl. No, už asi ne. Jo, já jsem ještě nevyužil sakra tu kouřovou clonu, co jsem si upgradoval. To by mohlo být taky dobrý, to musíme někdy vyzkoušet. Myslím, že Erkem se to používá, takže asi tak. Dobře, jsme zde. Tady by měl být někde ten vedlejšák. Takže na něj rovnou mrkneme. Tak jo, tady to vždycky budeme muset seskakovat, dívejte se na to. Než se tadyhle dostaneme dolů, no, skvělý. Bayek, it is finally time to celebrate with my muses.
Shouldn't you stay to oversee your actors? We must find time to work on the next play. Bayek, you must come. This celebration better rival my own events in Siwa. Come, Bayek. Tak, rovnou ho teda doprovodíme. Let us hurry. You will be our guest of honor. I remember the celebrations we would have in my house in the better years. Ah, memories. They have become less so of late. These feel like it I suffocate our celebrations. They know nothing of poets. They think they know truth. You know it better. Of course. Truth comes from chaos, not order. Tak, fajn, jak sakra najednou hodil ten sprint, dívejte se na to. No jo, tak jo, aspoň si zaběháme. No dobře, já si teda vezmu, já si osedlám tady tohle koně a poběžím rovnou za tebou teda. Tak jo, bude tady nějaký rozhovor nebo ne? Ha? No, mě sakra nejvíc zajímá, jaký bude potom ve výsledku ten hlas na tomhletom videu, jelikož cítím, že to není úplně ono. Ale snad to nebude nic teda, jak říkám, dramatickýho, takže... Takže asi tak. No vydá, a máme tady nějaký nepřátelé. Tak je pojďme rovnou zkosit. Tak, fajn, hele, tady vezmeme tady, no, oba dva vezmeme tadyhle tohletou jednou ranou. Tak jo, jen pojď, ten už má málo, dívejte se na to teďka, jo, už jenom jeden sek, a měl by být dole, fajn. To by byly teda tihleti, takže tadyhle bude trošičku drsnější doprovod, jak to tak vidím. A ještě by se měli sakra ty pevnosti dodělat někdy, ha? Huh? Ještě tam máme sice ty vedlejšáky, no. I tak je toho docela dost, sice jsem si myslel, že toho bude trošičku méně, těch vedlejších úkolů a tak dále, ale je to pořád docela dost, když to sečtu společně i s těma pevnostma a tak dále, no, to se dá dělat. Tak jo, jsme na místě. Gennadios! His men must have come after us. We will deal with this, Phanos. Come, bring your blade. I will fill my inkwells with the blood of these metrokoites. No vydá, takže... Tady je asi na nás nějaký útok seslanej, počkat, ha? My ho máme bránit dokonce, aha. Tak, já si tady rovnou jednoho z nich podám. Tak jo, nemůžu tady na tohle, já jsem ho chtěl, no to je jedno, já jsem ho chtěl jednoduše takhle dodělat, ale... Nabiju si tady aspoň ten hněv, nebo taky ne, počkat. Tak jo, no, konečně. Teďka si dostal jako docela nepříjemnou, co? Tak jo, excelentní ještě tady tyhle ty pěšáky dodělat. A mělo by to být OK, ještě tadyhle, dívejte se na to. Spojenec má málo zdraví, no, to samozřejmě vím, ale jak ho tady mám ubránit, ha? No, dívejte se na to. Už tady spadl k zemi. Tak, fajn. Na tebe asi použiju tenhle ten útok, ať tě tady rovnou dodělám. Ty už máš taky málo zdraví, takže tobě bude stačit jeden zásah a... No, s váma už si nějako poradím, že jo? Tak jo, poberu si tady, co tu měli, nějaký štít, kopí, dobře. Tak, fajn, ještě tady budou, nebo ne? No je super, že se mi ta mise nezrušila, je napříč tomu, že tady padl k zemi, ale... Are your people safe, Phanos? Metrokoites, they have slayed some of my muses. Dracon, my favorite poet, will live, thankfully. There must be a way to stop them permanently. Bayek, we are blood poets now. This is our chance to bring people to our cause. Whatever it takes to defend freedom. Give me some time. I will talk to my people. Find their strongholds. Tak jo, 1500 zkušeností, úkol byl dokončený, excelentní. No, jde to jako po másle.
Tak, co tady máme? Vyšší vzdělání, no dívejte se, další úkol, jo, to je vlastně s tím, že jo, to bude se snímat tím týpkem. No, takže ono se to bude ještě takhle větvit, co se dá dělat? Takže jdeme rovnou na tady tenhle ten quest. Počkat. Tak jo. Přelezeme tuhletu hradbu. No, vypadá to, že to tadyhle budeme muset nějako přeskočit. No tak fajn lidi, jsem zpět a můžeme teda pokračovat v plnění vedlejších questů a jdeme teda na věc. Tadyhle jsou ještě nějací nepřátelé, těch se nebudeme všímat. A jsme teda zde, skvělý. No, mother. Magi, your help is needed again. My idiot son left my offering in his papyrus, which he lost. I cannot sell my oil without giving thanks. I did not lose it. The guards took it. The papyrus is my life, Magi. They go too far, these guards. The papyrus had my notes. Those bastards threw it on a boat. I will look into this, Tefibi. And I will find your offering, little mother. No jo, Magi má pořád spoustu práce, takže jdeme asi na věc a ta loď by se měla nacházet někde tadyhle. Aha, ok, takže to bude trošičku komplikovaný. No, já si tadyhle vypluju z tohle přístavu pomocí týhletý loďky. Takže jo, tady tímhle to určitě půjde. Ne. To jsem zrovna úplně nechtěl. Doufám, že mi ta loďka vydrží alespoň ještě nějakých 200 metrů, abych nemusel tohleto plavat pěšky. A jo, ta loď by měla být teda... Však ta loď tu sakrání není. Jakou loď myslí, he? To bude nějaká menší lodička? Ne, takhle, my to musíme najít, jasný. Tadyhle to je. Dobře, tak to asi nebude nic extra složitýho, já tady vystřelím jeden číp. Tak, tohle to byl teda jako dlouhej shot a tenhle ten týpek prostě jednoduše skočil dolů, jo? Tak jo, kámo, já tady ještě vystřelím jednou. A rovnou si dojdu pro ty věci. Tak, fajn, hele, já si asi vezmu tadyhle tu loďku, ale no tak, tady je aligátor, dívejte se na to. Sakra, ho radši se sekám. Ale v téhle vodě se teda nebojuje úplně nejlíp, no, kdo by to byl čekal. Tak, fajn, tři kůže, to se mi líbí a tadyhle je ještě někde poklad, hele. Tady bych se ještě podíval dolů na ten poklad, jestli tady někde je. Jo, tadyhle něco bude, hele, podíváme se dolů. Tak jo, tadyhle je něco, koukejte na to. Mrkneme, co tady mají pro nás. Uhlíkový krystal, paráda. A ještě by to mělo být něco. No, to budeme muset ještě najít, kruci. Tak ještě tadyhle nějaká menší kořist. Teď jenom kde je ten druhý krystal, nebo respektive ten druhý poklad, ha? To musíme ještě zjistit. Takže já se tady znova potopím. No a teďka na to mrkneme. Dobře. Tak, fajn, počkat, jsem na správný, ne, my jsme měli jít někde tadyhle, jasný, tady to bude. To jsem zrovna úplně nechtěl, ale, nebo ten poklad bude ještě někde jinde, jo, nejsem si úplně jistý. Každopádně tadyhle něco svítí, jo, tady by to mohlo být, sorry. Jak říkám, není to úplně ideální s tím hlasem, no, ještě tadyhle
Jo, nějaký lehký luk, ale aspoň něco na prodej, to se dá dělat. Tak, fajn. Vyplaveme na povrch. A je tady někde má loďka, hele, tadyhle si vypůjčím rovnou další, jelikož je nejblíž. Tak, jo, zdravíčko. Hezky si sedni, já si jenom někam dopluju. A můžeme jít, je to tady dobře udělaný, že vás, že prakticky neděláte nic nezákonného, jenom si tady vypůjčíte tu loďku, takže ji vyloženě neukradete, což je super. Na jedné straně a jo, teďka dovezeme ten papyrus. A nevím, jestli jako tímhle to končí, to se mi zdá moc krátký sakra, tady takovejhle úkol. Nevím, jestli za kolik je zkušeností, ale no, já tady rovnou vyskočím na vrch. Now I'll prove to them that I can match them in wits. Still spouting your nonsense. The Greeks will never accept you. Yes, they will. I'll be a philosopher soon. Your offering. Now you can return to selling your olive oil. I worry about him forever. It is hard to understand when you do not have children. Allow Tephebe his chance. He'll be all right. No tak fajn, to by bylo. S tím, že v Alexandrii bysme teda... Ne, neměli všechno splněný, ještě tadyhle je quest. No tak to je skvělý, já tady jako plním pořád jenom další a další questy v Alexandrii, přitom ještě tadyhle mám nějaký questy, který jsem nedodělal. No, parádička, takže můžeme jít rovnou ještě na tady tenhle ten. Já se jenom mrknu, jestli se tam nemůžu, jo, tadyhle asi se přesunu. Kočovnický bazar. Rada nabízí širokou škálu velmi zácného zboží od zbraní po výrobní materiály. Určitě se u něj počká tady tenhle ten, by mohl prodávat ten uhlíkový krystal, že jo? Tam by se možná nebylo úplně, to by možná nebylo úplně od věci se tam stavit, ha? Mrknout se za ním, co tam prodává. Tam by to se mohli mrknout. Já už jsem tam myslím byl, ale myslím si, že ještě v tu dobu prodával jenom nějaký vzácnější zbraně, nějaký to vybavení, ale těžko říct, jestli ten vzácný materiál. No, ale na to rozhodně můžeme mrknout, s tím, že já jsem tady chtěl ještě jednu věc udělat, že... No, sorry, mě už se tady motá jazyk, já už tady dávám i špatný předložky a tak dále. Já jsem chtěl si tadyhle ve schopnostech něco hodit? Ne. Ve vybavení jsem si chtěl hodit, jo, tady tohleto. Hrudní plát jsem si chtěl vylepšit, jo, tohle bude ono. Takže asi tak a ve schopnostech, tady bych si taky mohl něco vylepšit. Mám tady dva dovednostní body, ale já vlastně hledám, nebo respektive sháním ještě dovednostní bod na tu řetězovku, jo, dobře. Takže tady bych měl mít všechno. A my rovnou můžeme skočit teda na... Další quest, tak on se pohybuje nebo ne, no? Nejsem si jistý, jestli se náhodou nepohybuje, ale... Jestli jo, tak možná akorát k nám, skvělý. Bajek! Just the magi I was looking for. We know how to rid ourselves of Gennadios' Philakitai. You have found the Necatiadets. Indeed! One group patrols the waters, another sits in wait in the armory, seizing whoever they wish. The final man proclaims loudly against us in a chariot along the Canopic Way. Once rid of them... Your poets can spread their good word throughout the entire city. We will deal with these Philakitai. No dobře, takže můžeme jít asi rovnou na věc a tadyhle je teda, jo, to je trošičku rozsáhlejší, no dobře. Což mi rozhodně nevadí, to je tím samozřejmě líp a tadyhle počkat, najdi vozata je, zabij ho, najdi vojáky, zabij je a najdi zbrojnici a zaútoč na ní. No ok, ok. Takže... Tadyhle někdo cestuje, já se tady vypůjčím koně a rovnou od tady půjdu navštívit, jen co se k němu dostanu.
Takže tak, tady si můžu rovnou označit i ty další. Takže tadyhle je někdo a tadyhle. Takže já si první ale zajdu, no prostě udělat tady tenhle ten cíl. Který je od nás teda pořád daleko, ale nějako se k němu pomaličku přibližujeme, takže tak. Tak, zbrojnice stojí v severním přístavišti. Aha, aha. Filakitaj hlídkují v průplavu pod palácem a hlídkuje na kanopské cestě, dobře. Ale kruci, tady tenhle ten jako... tohle to teda... Než my se k němu dopracujeme, sakra, já tady potřebuju asi nějaký luk. Já nevím, já myslím, když jsem na koni, tak nemůžu to. Tak jo, ale jo, můžu, vypadá to. Tak já tady rovnou pošlu šíp. A to by bylo, hele, tady by na tebe asi taky. Můžu si rovnou vzít nějaký věcičky a teďka na to zbylý, co jsme ještě nedokončili, fajn. Tak jo, Bajeku, musíš tady zrychlit, sakra, jsme pomalí jako šeneci. No dobře, půjdeme teda na tenhle ten, který je blíž, tenhle ten... ...questík, co máme udělat, nebo respektive, no, tuhle tu část. Fajn, myslím si, že tady už asi můžeme... Wow! OK, vypadá to, že kůň to přežil. Takže jsme v pohodě, ale už jsem jako... Já už jsem prostě měl v očích to, že jsme na... Jimmym a prostě ten náš velblouc letěl z okna, ale... Naštěstí teda ne. Hele, tadyhle je... Týpek, který už nás asi viděl a máme sejmout všechny stráže, dobře. Takže ty jdeš jako první. A tadyhle jsou další. Já jsem si už tady v téhletý zbrojnici byl. No, tak jako tak se tady ještě chvilku zastavíme a pobavíme se, že jo. Tak, excelentní. Tohle by bylo. Tak jo, sakra, jsem ho nestihl. A vypadá to, že on mi dal... No, úder dřív. Tak, já si tadyhle ale... Hodím teďka tu abilitu. A tohle by mělo být, že jo, ještě tadyhle je další. Tak jo, pok ty zmetku. Jen pojď. Tak jo, tady už ani nenabijeme ten hněv. Ale vy byste měli být teda už tuhý, fajn. Tady už asi nic neseberu, takže... Teďka nám zbývá dodělat ten poslední quest, super. Nebo respektive tuhle tu poslední část. Tak. A tady vylezu. Hezky nahoru. A vydá, tadyhle už jsou další. Ten po mně tutově půjde, takže já tady... Mu rovnou pošlu šíp. Další dostal hnedka za ním. Tak, oni jsou ještě někde dole. Wow, kámo, hele, hezky v klidu. Tak, ještě, že tady tyhle ty šípy dávají takovejhle instakill do té palice, takže aspoň, že tak, tadyhle jsou další šípy, to si můžu rovnou dobít, jestli teda potřebuju vůbec, ne, mám plno střeliva dokonce. Tak, fajn, já tady kuchnu tyhle ty. Alespoň nějaký zkušenosti z toho budou, takže tak. No a kde jsou ale ti hlavní, ha? Počkat. Dobrý, tenhle je dead. Já nevím, sakra, zabije ho to do hlavy, jo, vypadá to, že ho to zabije. Takže já to udělám asi takhle.
Dobrý, jo, vyšlo to, naštěstí. Tak, já jsem tadyhle tím vůbec nemusel procházet, já jsem mohl jít rovnou už někde tadyhle, hele, já tady mezi váma proběhnu, nechci s váma mít nějaký problémy a rovnou se můžeme teda pustit tadyhle na tu hlídku. Jo, oni jsou tadyhle, dívejte se na to, takže tam to vidím asi na jeden lehkej šíp, možná dva, protože tu jsou. Tak, je to jeden. Ale já tady ještě pošlu na toho druhýho jeden, ale no tak. No, skvělý. Teď abych si zašel pro ty šípy, že jo, když už jsem to tu takhle vystřílel. Tak jo, poberu to nebo ne? Jo, skvělý, alespoň tak. Ten ho měl ještě zabodlej v hlavě. A my už můžeme teda vyšplhat zpátky nahoru. Jo, tadyhle rovnou potom dřevěným, opět. Nebo že bychom to vzali tadyhle, to bude jednodušší, nebo ne? Sakra, Bajku, vylezeš to? Jo, vypadá to, že jo. Vypadá to, že Bajek tohle to zvládne. Tak, já se tady hodím asi velblouda, protože se mi chce jako celou tuhletu trasu jít pěšky. Tak. Teďka tadyhle nahoru. Jestli to teda nějakým způsobem vylezu. Vypadá to, že tadyhle by to mělo být. Teda by to mělo jít, jo? Tadyhle je nějaký. Tadyhle byly nějaký úchyty, za který, o který jsme se teda mohli opřít. No a teďka se vrátíme a tohle by mělo být všechno k tomuhle questu, si myslím, jelikož byl docela dost dlouhej. Takže tak. No vida, ten se tady už prochází, jsme zde. Bajek, you have returned. Is it done? Are the streets free for the Alexandrian poets to spread our revolution? I have dealt with all of Gennadios Felakitai, Phanos. Bajek, you are a poet of the kill. Fill the city with your words. I love you, Bajek of Siwa. You will be remembered more than any magi in history. No skvělý, 1500 zkušeností našich. Excelentní, a máme nový jízdní zvíře, no, respektive možná jenom trošičku rozdílný. Tak jo. Každopádně, myslím si, že pro dnešní část už to bude tak všechno. Takže sám další, jestli se vám tady tahle epizoda líbila, tak budu rád, když dáte like, popřípadě zmrkáte na kanál odběr, a pro dnešní část už to bude kompletně vše. Tak lidi, čaute!